No, to by šlo to střídání dobře na Hladnově, to tady moc nevyužije. Vole, právě tak, vole. Ty bys věděl přesně, koho mám poslat. Ano, můj jediný majstrštých, vole, akorát tady to v prdeli, vole. No. Takticky bys to dělal, co? Ještě chvilku budeš hlídat sám a vyběhnu na ulici a někoho dotáhnu, vole. Parku jako pejskaře, vole. Už se seděnou mi upadne ruka, ne? Super, jestli se dneho dostanu. Začnu tak. Nevadí, nevadí. Dobré, kluci, dobré. Dobré. Mara skutečně spát, vole. Obol tam. Yes! Dobré, dobré, pojď to má. Dobře! Dobře, oši. Pěkně. Tak v klidu, ať se neuběháte. Musíte jim vnutit vaše tempo. Profesorský. Dobře. Střílet. Nemá. To bylo poslední vteřiny už, že? Jo, tam je čas, jsem se díval, co vteřiny, bylo tam nahoru. Aha. Moje dobrá. Dobré. Střílí za tři. Běž to, Maro. Měl znát, Maro. Pěkně. Dobře, oši. A v klidu. Zaraď. Jo. Pěkná. No, zatím dobrá. Bum, let's go. Dej ho tam. Bez zranění. Nevadí. Nějaký nabušený, že? Nemá, kluci. Klidu, Feďo. Nevadí, kluci, v pohodě. Yes! Hezky, jo! Dobře. Pěkně. Dej ho, Feďo. To skončí. Hej, jsou 30 na to, to jsou technické. Se bojím. Střílej. Co to je? No, střílíš ještě jedno. 5 vteřin, ne, víc. Dej ho, Feďo. Yes! Feďo, nech to.
teda. Klidu, hrajte vaši hru. Hej, Fiďo, pamatuju, nic nikdy nevystřídal. No, ten dával. Dobré. Neva. Či kolik vlastně tady byl? Myslím 2 každý poločas, je? 2. Že bych sem to vzal nějak každou čtvrtku, no možná spíš potom bude třeba, jo? Později, až se bude hotový. Nevěří si na stoju. Hraj, Maro, hraj! Pěkně! Hraj, Maro! Pěkně, Feďo! Jo, hoši, můžete ještě? Pěkná střela, pěkná. Nevadí, to má, byl jsem sám. Dobře to hrál. Yes! Jo! Pojď, Maro, pojď. Ty fogo. Už neujou. Jo, hezký! Feďa na dneska 50 bodů. Pojď, Feďo! Na faul. Nevadí. Řekněte si o time, až bude to třeba. Vybereme je v druhé, to je. Jo, tam vezmeme 2 nějak. No 2, Rozumně. Roztrháme jim to, ať to. Hejda. Dobře, Tomáš. To za Tarzana tam bylo. Pěkná, Tome. Zleva. Neva. Co oni hrál? A oni hrál osobku. Kroky. To jsou kroky. Jo, to nemá ani dres. Co to je za kluka? Někdo z ulice, jo. Říkám. No. Ten se spletl, ten má raz ne. Dobré skore, jo, držím se. Dobrý faul. Hej, ale poslední. Nebo jdeš dolů. Ale to je ta 6. Takový skokám docela. Si pamatuju dobře. Jo. Měl jí pohyb, měl to. Jo. Pohotový. Pěkná střela. Nevadí, Maro. A Mara v té Ostravě Mara dal 8 trojek, myslím. Fakt?
On byl jediný, komu se dařilo, ale fakt skoro co zvedl, to dal. Právě. Krásně chytnul. Faul. Nic, out. Fauly. Nic, daj. Co se dá? A ten myslím od rána hrál, ta osmička. Ten si to nepamatuju. Ten je nějaký dobrý chyb. Pojďme, Rikones! Pěkná střela. Nevadí, žiju střele však trápil. Hezká. Pěkně. Jste tam dva? Peďo, bez vás. Hraj, Toma. Máro teda, sorry. Klidu, sklidni to. Sklidni to, je to rychle moc. Faul. Ode. Pojďme minutku, Oši, vydržte. Dáme druhé. Teď máte se dole ještě, ne? Reklama. Reklama na Birel. Dáváš, pojď. Yes. Dobře, Tome, dobře. Vrátíme to teďka. Pěkně. Ne, vypadne Tome. Bez faulu. Tak, ale neboli půjde. Ale. A v klidu. Rozhoď to. Málo. Už je vás 5. Patnáct. Pěkně, Feďo. Sorry, hodně strach. Hodně se to bacha, no. Pěkně, hezký Oši, dobře on to jde za to. Na to. Peďo.
Pěkně Tome, dobrá práce obraně. No. Snažím se, zabereme ještě. Jestli. Jasně, dobrá, nevadí. Hezky, dobré. Pěkná střela, pěkná. Nevadí Tome, nevadí. Yes. Dobře, Feďo. Dobře. Košový jediný, bo. Pojď. V klidu, spočni. Spadne to. Dobrý, výborně. Neautomat. Pěkně, dobře Ošila. Výborně, kluci. Pěkné doskoky. Maro, spadne to. Stříle dál. To jsou všechno dobré střely. Tam je cena. Pěkná. Dobrá obrana. Bacha na ramena, kluk. Nevadí, pojď to být. Sedím na střel. V klidu. Tak pak vezmeme za chvíli. Jo, až tam padne 7:30, tak to nepůjde. Faul. Pěkně. Třetí. Se uvolní, ale. Najď mu. Ale. Kluci, najte tam, bude mít faul. Není čas. Pojď ho. No, tak vezmeme, až to půjde. Teď mám. Jo. Autobus. Jasně! Něco lepší. Máme hrát. Začne to padat. Modlil to si ještě dva filmy. Tím nájezdem. Akorát vám to nepadá. Dobré, půjde. Vymudli si. Pojď. Moji tři. Sorry, kluci, za to. Ale hovno. Ale svůj pojďme být trošku cítilnější, no. Jo.
Ne, všichni, tak jako... Super, dobrá střela, tam volný, střílej to. Snažím se. Střílej, koho si zapamatuj ty signály, vole. Jo, já to vím, ale už bylo 3 sekundy, ale když to postavíme, tak si postav, ale tak vidíš, že někam nemáš být, jo? Já to nevíde, no. Já už jsem se řekl, že bylo hodně času, že jsme balon. Já vím. Hezky. A hlavně ten kříž se hraje naopak, ne? Když budou zahrát ty. No tak jasně, že se hraje úplně jinak, ale... Improvizace. No jasně, pak už musíš, když víš, že není čas. Pěkně, teď se stýpil. Mě si přeruším jenom. Nevadí. Dali jsme koš, Jdeme si zahrát. Jo, Tak. pojď. něco pěkného Já přijde. znáš na trojce, ne tam, pojďme. U nich. Pojď. Lepší. Maro. Jo. Vykonec na 3, raz, 2, 3. Vykonec! Pojďme. Bráníme. Pojď. Yes! Pěkně, Feďo! Bez faulu! Já nic. Nevadí, Maro. Vy na body, kluci, pojďte. Pěkně, Maro, dobře. Dobře, Maro. Dobré, o 10 jenom, pojďme. Dáš. Pojď hraj. Na faul. Dobrá hra. Pojď dolů. Yes! No! Za 3, ty vole, 8. Hej, pojďme udělat taktiku, pojďme 3 jenom za 3 třeba. No? Víš, jak 3 je víc než 2. No, 3 je víc jak 2. Feďa jediný může na jedno. No, Jo, on to tam drtí, no. hej, ty sere, že tam nemůžeš být, že? To teď strašně, vole. Aspoň ten faul bych udělal, vole. Dáš. To přijde. Ale dobře, tam dělal. Přijde. Hej, 3 je víc jak 2. Dneska ověříme to pravidlo. Vedle úplně. Tohle smažu asi. Pojď sám. Co to je? Faul! No. Výborně, Peťo. To je na technickou. Doufám, že to vydrží dneska, bez těch technických. Doufám. Jo, ale jako on mu tam dal, tak no, ale on tam šel dobře, bylo jako víc. Nádherně to jo. Hezky. Běž tam, Tome. Co nevím, jestli mělo být 23. Hej, Peťo.
Jako zatím rozhodčí jsou v klidu, ale... Když páka mohli pustnou. Mohli jo. Tady to piče, že? Jako. Dobře, dobře. Dobře, Oši! Dobře, Oši. Už se vezou! Hej, jde ti pátý. Ne, do kola, do kola. Rozet to, rozet. Dobře, Tome. Pěkně, Tome. A dej ho. Jo, hezký. Dobře. Už je máme, hoši, opět vodu. Jo. Jo. Time out. Hoši. Nádhera. Až začne, tak jsou haj. Hoši, krása. Jde to. Parádní. Nemůžu říkat, že hraju. Ale dostaneš mu hned. Jo. Kolikrát ti to máme říkat? Hraješ parádní zápas, tak... Tak nekažme si to tím. Přesně tak. To trešlo? Co? To není když Já vím, ale jemně. Pěkně už, pěkně. Až to začne podat Marovi, tak Na 7 body, oni začnou být na rodí. Co nemáš pravdu? Jo, fakt to zkus, vole, bez toho úplně přejít to prostě bez hátí, vole. hezky, Joši. 4, jo, mám 4. Mají 4, přesně tak. Každý faul. No, Joši, nezavidí. 3 minutky. Pojďme, vyrovnáme. Piče. Cítil zavázal, vole. Ne, to můžu. Jo, dobro, má takovou kolekci. Však já je málo. No, to je kvůli tobě, ale ty jsi se nezavázal, vole. Sorry. Vlastně je to 5 minut, vole, si nic nezavázal. Můžu se to rozpadat, ty boty. Vidíte, nehovor, to jsem byl spočlivý. Pěkně, dobrý boj. Pěkný souboj, to. Hezký. Vedle! Ne, to bylo štěstí. Byl krátký, víš, to vidět. No. Tak. Stavíme to? Ne, jdu do rohu. 2 minutky, pošetři se. Ponoríko pod košem, jo? Ještě roztáčíte. Máš čas. Klidu, do kolečka. Dej ho. Vedle jde! Dobrá. Pojď, Čobi! Pojď! Hej, nevadí, Čobi. Pro faul, máš 4. Máš jít sám. Tak jsem myslel nějak ten loket, no. Tak jsem myslel nějak ten loket. Teď to jak udělal Feďa, no. No, mají to. Mají tam výšku, mají tam kila. A mají čerstvé hráče. Pěkná střela. Teda drž, to moc rychle. Pojď, Tome, pojď, minutu a půl ještě. Pěkně, Tome.
Hej, podrž to, dlouhý útok. Dostání útočíme. Dostání útok. Vyhrát do toho, tak. Hraj za malého. Nevadí, nevadí. Nevadí. Minutka, počkej, vydržte ještě. To byl killer. To byl killer. Ruku málo. Jste všichni na místě. Krása. Krása, jo, jo. Pěkně. Pitva. To je effort, to je, vole. Boj o balon, vole. Paráda. Jo, jo, jo. Jsi první, ty budeš si druhý. Venku vlevo, půlka, jo, jo. Hezky. Pojďme, 7, 6, 5. Šestky, hezky. Pojďme, stáhneme to na 8, moši. No, tak, dobré, nechal jsem se bude. Voda, že by byli... Dej všechny tři. Voda, že by byli za 1,5 bodu. Hej, nemá, druhý dáš. Šel bych, jo. Ruku, dej mu ruku. Evaj, jo. Krása, Feďo, tyjo. Spočněte, hoši, spočněte. Dobré, to přijde. Kolik 5 minut? Sice promrdalý, co? Pěkně, hoši, ale krásně dajete. Se spolu počínou, se na tebe rodíval dálky. Co? Že když to půjde, ať to Feďa natáhne sám, víš, Jo, jako ono je to jo. příjemné, neběžet do útoku, a ještě když Feďa může jet sám mezi dva, a on potom většinou to končí s faulem, něčím, víš, jako. A pak, když to nejde, tak můžu dát i další útok, že? Oni To je druhá. Často se to Jako zbavuje přesně tak, rychle strašně. aby hrál dlouhé útoky. A pak se zase musí vracet strašně rychle. Než hledat finální těžkou přihrávku, tak si teda 4krát radši vole mezi sebou. Ti všiml si, že oni to se snažili hodit na těžkou přihrávku pod kouš, Několikrát. ale to tam to platí na tebe, vlastně ten balon vždycky vyhodili ven, víš, jako nikdo to tam jako se nesnažil zužitkovat pod tím košem. No. Dobře si tam, Tome. Jo. Dobrá střela, dobrá střela. Dobrá akce, dobrá střela. Tak. Střílej. Nevadí, nevadí. Hej, to padne, Toma. Tam vidíme, tam poskakuje sám, ty vole.
Dobrá, dobrá. Akorát pěkná, pěkná. Klidu, klidu. Bez faulu. Vzadu je. Hezký. Pěkný bloček. Čisté bylo. Už má 3? Má 3. Můžu jenom zase mrknout na ty fauly? 8 nejvíc. A 2, jenom 2. Nebo 3? 3. Jo, myslím, že 3 ne. Máro, dáš 3. Zbytek má jenom 1. Máte jenom... Myslím, že 4. Myslím, že 4. No jako 3, no. Dneska vlastně jenom 3. Pojď, dej mu to vrát. Já, pěkná. Pěkná. Nedává. Time. Ko? Počkej, Nevadí. No, osobku. Ne. Jak má bude Dobré to je, no, škoda. No. budete hrát branku ve 4. Jako hrávání o matulce. A když víš, co je za půlku, tak se No tak jak kdyby hrál, jo? Peťo, Pojď, ne. Jo. pořád budeme narušovat to, že když to nedají, tak Fidě tam bude okamžitě sám. Že ti to hážem? Pořád to budeme hazat Fidě. Ale háž mi to. Ne, to neudělá to. Jo, ať to nejde do auto, ať to nejde do auto. Vole, a je tam a někde to. Ale že se na to Dvakrát, třikrát, jo, ale ať je to koš, jako, nebo něco. Ale první co je, tak Fidě tam. Když Jo. to půjde, to bude to. Klidně aj pokuší. Jo. Pojďme, zkuste ještě asi. Bojte. Pojďme. Raz, dva, tři. Rikoles! Teď to začalo lámat. No, budou chytří, to teďka zrychlí. No, utahují je to 3 minuty. Hej, nemusí z toho, nemusí padat ani body. Stačí, když to jenom zrychlí. Ale pod košem, že? Jako pod košem. My střílíme většinou bez doskoku, že? My přijde. Ale to já jim nezazlívám, protože jednak tam vlastně není pivot skoro. A jednak to furt běhat tam zpátky, aby ještě pod košem. Pěkně, Tome! Dobré, Tome, výborně to. Hezký! Tak. Jo! Hezky, Feďo! Další styl. Už 5. styl, nebo tak nějak. Záda. V klidu. Jasné, jo! Je tam! Dobře! To nejsou ani náhodou. Faul! Jo! Škoda. Dobře. Co? To byl faul? Rosko? Jasné. Dejte to ještě jednou. Vystřelil, ne? Ne. Tak asi ukázal
To jako golfisko jako rostlo? To neviděl. Když on vystřelil Feďa, vole, tak jak to mohl vystřelovat? No, že ho jako chytnul asi ve vzduchu a nějak... Že mu chytnul mu balon ve vzduchu asi, no. Nevím. Faul, tak, jo. Nevadej se. Tak, dobré. Ještě dostanu já. Ještě 16 minut a máme jeden timeout. Pojď, Feďo. Yes. Aby si skočit, Feďo! No. Střílí. Dobrý, pěkně. Pojďte si tu váju. Hodíš? Váju na hoď tady. Pěkně bráníte. Jo. Pojďme dostat. Já už jsem si to tam. Feďo, dej! Sám. Pál. No, to je těžké. Dobrá obrana, Oši, pěkně. Dobře lítáte, hezký. Čistý balón. 2. Tak. Poctivé záda! Může se stát, že druhou nedá. Nedá, třeba. Poctivé záda! No, nebo dál. Pojďme, Rikones! Yes! Jo! Tohle je jenom za strojec. To je jediná šance, jak si věci udělat, vole. Když dá těch 8 jak minule, ale... Jo. Já bych střelil jenom za 3, vole. To je pravda, no. Kuzáky! Jo, mohla být. Dobre, nevadí. Hej, mince nadřete a jediná šance, co s tím něco udělat, vole. Pěkně, Tome, dobře. Dobře. Hezky. Pěkně, Maro. Ale, fuj. Oj. Ty brděn, Já jsem to neviděl vůbec, vole. tam je blízko ta stěna, no. Šel do stěny, nebo? Já myslím, že slyšel jsem nějaký naraz. U nás to bylo čistý, remíře. No, nic jsem nepískal se, ale... Dobrý, my to udělám.
To neudělám. Tak. Ty vole. Tohle bylo, ne? Po bloku to má. Nic. Tři minutky, Joši. To je možná ještě nejlepší střela, ke které se dostaneme. Pomohl, ty vole! Dej mu tečku! Pojďme, hrajeme. Dobrá pozice. Pěkně. Dobrá. On udělal tak 6. Jo. Jasně, zkoušej to. Pěkně, Oši, dobře, dobře. A sklidni to. To je ona, to je ona, jo. Krása, Oši. To je střela, ale... Dala. Všecko, ta šestka, no? Jasně. Pál. To ho tam masírují. Ty mě znáš opět. Hraje co může, no. To je úplně. To už je. To by musel začít padat jak Karimu. Jo, ale všimni si, že se k tím teďka vytáhli, víš, že nemají ten prostor. Dole si jsou jistí, v podstatě tam nic na to, že nehrozí. Stačí jim bránit trojky. Když měli prvé volné střely na trojku a ty nemají skoro ani jedno. Minutka, ještě vydržte. Minuta ještě. Pěkně, ale dobře jsi tam najel, no. Ale ta výšková přijela. Pojďme, 50. Běž! S faulem. Nevadí, pojď Peťo, nevadí. Nic. Nevadí.
kurva. 3 vteřiny, Oši, 3, hej, 3 vteřiny. 3 vteřiny, jo? Cíl. Faul. Faul. Škoda. To bylo dobré, to vypadá jak falska. Pozdě. Dobře bojujete. Zahrát minutu osobku, minutu zónu. Víš, jako pořadí není dobrá. Jestli na to mají ještě, tak nevím, no. A čo bych už odpoledne hotový. Už hraješ 4,5 chlapa, no. Tak on když hraje normálně, on tam je třeba 4 minuty a vždycky chce střídat, že? Nemá nárok. Dej ho! Pěkně, nevadí. Ty vole. To je těžká, Peťo. Dobrá obrana. Hej, to mám podobný nápad. Kolik je tomu klukovi? Kolik je tomu klukovi? Nevím, 15? Víc? 17? No. Yes, jo! Krása, Oši! 42, to už vypadá lépe, no. Hej! Pěkný boček! No, Krutkyho faul. Odskočil, vole, z toho stádu. Dobré, to je další. No, to je takové... Těžké. Skýpe dělal, vole. Hej, co zhrál teďka? Co to bylo? Co to bylo? Hrál na modrou, že? Pěkně. Pojď to být. Yes, krása, Oši. Oh, Hej, další rekrytovat útok, pojďte, to vám jde. to bylo hezké. Pěkná. Dejte body a dám time. Aha. Dej ho! Hej, Hej! to chytni. Dobře. 7 minut, no. V klidu, zpomal to. To tak zrychlilo hodně, no. Roky! Time! Pojď to, man! Krásné zisky. Dobře. Pěkně, Oši, spáme to.
Ale kdybych nemohl. Ale sectí, Joši, sectí, hezky. Je to no, na hranici možností fyzických. Já to zdokumentuju teda. Jak ti je to po 35 minutách? Jako kdyby mělo 35 let víc, no. Takových na 65 se cítím. Tak ještě ani není. V Důchoďáku si budeme mít co pouštět, jak jsme když si hráli. Jo, to je program Na pokoji celý Rikovec. To je program na několik let. Ale že 40 taky hraje furt 35 minut, 36 minut na zápas. No, jenom že on 20 hodin denně spí. Ale on celou hodinu přistává. A terapeuty zájmy na dvaru. Hej, máme z boku. Zahraj to na tebe, ty mu postavíš kolmu, jo? Dobře? Jo. Tak jak jsme to hráli v hranicích. No dobře, ty v trojku. Dobře, jo. Hraje. Ona Rikones. Já to vidím. Trojku pokud jdu s faulem, jo Maro. Pojďme, hej. Pojďme. 10 trojek dáme. Rikones na 3, raz, 2, 3. Rikones! Tak. Je to tam, je to na kameru. Airball. Ty vogo. Dobré. Mezi... Běž, máš tu do. Jak Lebron, vole, 40, vole. Yeah. Pěkná, levá. Out. Trochu je to za bank, ale... Pejďa. Jo, hezky to je. ...46, tak... Šedé, mohl jako dát šedé, vole. Vogo. Oni hrajou, jak kdyby vedli o 30, že? Jo, hezký! Běž, Fiďo, běž. No, už je opatrně. Zbylo 5 minut před koncem. Není střídání. On mu to došlo, jak byl na zemi pak. To je přesně můj nájezd. Dobře. Hej, až do ty jsou to napříč jak svíně, vole. Už mi to stahujete, pojďme. Není to trojka. Posuň. Není to trojka. Těsně, škoda. A už vypadá lépe to skoro. Hej, 50 zvedali, jdem na 60, jo? Pěkně oši, ale. Hej, pěkně, Fiďo. Pěkně to. Už nemáme vlastně, že? Tam nemáme. Ještě nemáme. Máme? Jo, jsou 3 vlastně. Jsou 3. 3 minuty a Tak to je super, tak to je super. Vlastně Frýdek má, myslím, 2 výhry jenom v tabulce. Jo? Mají jak 2-11 mají bilanci, že oni chtějí vyhrát, že? To je ty mají ještě méně výher než my. Faul. Malý, ale byl. Byl. Ne, to jsem se díval. Mně nepřišel. Podíváme se na video, pak. Tu nepřišel.
To taky, že ho vyhodil dřív, než to vpadlo. Za náma, za tebou. Ty vole. Oj. Nevadí, Tome, nevadí. Zbombete ho trochu, ale... Pěkně, Tome! Time! Chlapi, time! Krása. Pěkně už. Dobré. Pěkně bojujete, chlapi. 52 bodů nádherný. Jsi po? A nestojí. To je jeho, jako, to není úkol to tam hodit. Jeho úkol je, když tam chce balón, se někde zastavit, mít borca na zadek a chtít míč. Když někdo běží a ten balón letí obloukem, tak přece fyzika se nemůžou potkat, protože on běží rychleji, než ty to hážeš. Takže buď rovnou z cílu, anebo ne. Já vím. A nebo počkej, až se zastaví a víš, kam to chceš hodit, jo? Já jsem rád, že mi to říká, prostě nemám ten Ne, nadhled. však já chápu, že to říkám, jo? To si, ještě tam někam podkoš, víš co, to je dlouhé, tam jsou vysocí hráči, strčí tam ruku, ono je to pak lehké to vypíchnout. Pojďte, poslední 3 minutky, chlapi. To je jako starost toho, který Zkuste tam běží, 60. víš co? A on má hráči za sebou, tak se musí zastavit a chtít balón, víš? Pořádně se ho měl přítelem. Pojďme. 60 krásných. Jdeme do nich, chlapi, jdeme do nich. 3 minutky. 3 minutky. Bojovali, pojďme. 60 bodů. Na 3, raz, dva, 3. Rychlec! Hej, 60 jsme, jo, chlapi. Nemít Marotku jak Dallas, tak kurva jde. Jo, jednu technickou můžeš dostat. No, jednou můžeš, popíš láhev. Jo, vlastně. Tak jo, budeme ho pozbuzovat. Co říkal? On už má tak 4, stejně jsem žádnou láhev neviděl ještě, jo. Tak, jo, to je. Jo, to je pěkná. Já mám teprve druhý a nefaunuju dneska, já jsem hodnej. A kde jsme? Hej! Hej! Aj jo. Aj jo. Když teď to zahraje, Hezky. Myslím, že naopak. Asi jo, to by mu někdo vyletěl. Jo. A na tom jednom balónu to nebudeme stavět. Asi jo. Dribluj. Ty vole. Mě přitlačili teď, no. Všechny přitlačili. Když si asi řekli. Co je, dobré, jsi v pohodě? Taky si říkám, no. Už nemáme. Tak bych za čáru, vole. Ne, nemůžu. Ještě. Hej, dík. Dobré? Dík, chlapi. Půjdeš? Napít se, dejte mu napínič, jo. Tady. Jonťák. Jonťák. Pojď ještě jednou dík. Aha, nebo no. To ti to zatřepuje. To se ani rozpočtené. 60 musí být.
No, chceš tady s ním běhat koloč. Pojďme, jedem. Škoda. Už můžeš, jo? Výkonec na 3, raz, dva, 3. Potřebuju větší. Lidské tělo má rezervy prostě, to tak je, no. Až bude válka. Tak, v klidu. Dobře, dobře zkusil. Dobré. Pokud byl dobrý. Pěkně. Moc. Ty vogo. Pěkná. Pěkná Tome, škoda. Ty vogo. Hej, dlouhý útok. Jo, konečně. Pěkně. Ještě, no, 25, to je hezké. 30. Ještě vyhraje. Příště. Příště rozhodně. Takže hrám příští sezónu. Hej, já to mám fakt 50 na 50. Jo. Jako vím, že bych se na to měl vysrát, ale teď mi to ještě láká. Takže jako... Jo. Dej si trojku. Jirko, čekám. Hej, To bylo, to produkt